Servus lidi, já jsem Gnolik a vítám vás u mého dalšího videa. Tentokrát vlastně budeme představovat Elta Studio, v kterém jsem já, Enemy a ještě jeden, ale ten momentálně není online. Takže teď vám asi řekneme, kdo bude natáčet, tak já dám slovo teďkon Enemymu. Čau, to já zdravím. Já budu asi nahrávat z nějakých her, ne moc Metin, protože já Metinu se nějak extra víš, ne. Nevěnuju. No, nevěnuju. Spíš budu asi nahrávat hodně Minecraft a možná nějaké ty RPG hry, akční hry. Ještě nevím, co přesně. Tak určitě já si Syndicate asi nechám na můj channel, na Gnolika. Ale ode mě můžete čekat asi Modern Warfare 2 a Modern Warfare 3. Ty si možná budu kupovat. Možná tam dodám nějaký ten Skyrim. No, Dotu bych tam možná dal. Možná i Dotu 2 později. Takže asi v příštím videu bude další náš člen. A taky je otevřený nábor do Enemy, Elta Studio. já už jsem vstoupil. No, do Elta Studio. Určitě, co vlastně požadavky, co jsou, tak určitě jako, no aspoň těch, no lepší hlas, kdyby byl. Být nějaký slušnej spíš, protože nějaký prostě lidi, kteří nadávají a nechovají se tak, jak by měli, nepotřebujeme. Taky určitě nechcem nějaký, který píšou plus a tak, jako, no nemám to rád. No, tak já nevím, já už to asi ukončíme. Tak tohle bylo jenom předvedení prvního člena. No, včetně mě. Takže děkuji, že jste se dívali a zatím čus. Čus.